Ahoj, opět se hlásí doktor se s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns DLC Deadlands a tam, kde jsme skončili, tam pokračujeme. Hned je tady na nás útok a my hnedka masakrujeme všechny nepřátele. To je nádherný. To je nádherný, tyjo, ten masakr se mi líbí. Kde máme, počkej, kde ta zeď? To je až tady talenta, že jo, okej. Okay. Pojďme rychle stavět. Není čas ztrácet čas, pojďme rychle stavět. Abychom se dostali dál a mohli zničit portál. Jenže oni nevyjdou ještě, dokud nebude ráno, že jo? Ne, vyšli, ok. Tak jo. Bude rychlý. Snad. Teda ty první budou rychlý. Ty další už ne tolik. Ale mi to zase rozhází budovy, ale snad ne úplně nějak drasticky. To je hrozný. Tak, další zeď. Já si můžu vyslat do... Počkejte, já začnu stavět tu lepší zeď. Ne tu první kamenou, ale tu druhou kamenou. A pak je vyšlu do útoku. Teďka, tak, upgradeujeme tohle. A rovnou ein, zwei a drei. Vyšlu do útoku 3, to bude hnedka. Bude zničený docela rychle. Tak, uvidíme. Jako, nevím, jestli na nás pak půjde ten útok... Minule, když jsem zničil portál, tak šel útok zleva. Tak já jsem zvedav. Teďka. Tady máme portál, takže já se můžu hnedka stáhnout, co nejrychleji se přesunout teda na tu levou stranu. To je dobrý. Bohužel já tam nemám postavený, já tam nemám ty bomby vlevo. No nic, co se dá dělat. Hele, už jsou připravený šmejdi. Tak, bojujte, hoši. Au, jsou nějaký aktivnější. Ty vole, to bylo rychlý. OK, dude. To bylo hodně rychlý. Máme připravený bonus. Rychle teleport na levou stranu. Tady máme bombu, myslím, že připravenou snad. Já jsem teda mohl si vyměnit ještěrku, ale... Nebudeme mít teda... Počkej, já se potřebuji najíst do prčic. Tak... Nevýhoda tělen z těch velkých... hradů nebo toho území velkého je... Že vlastně to cestování je takový na palici, no. Ty zlaťáky mě dostávají vždycky to. Můžete přestat, děkuju. Už jdou. Připravte se, hoši. Útok. Ty kráso, těch zabil najednou, what the fuck? A to vypadá jako normální vlna, ale tohle. To nevypadá jako vlna z toho. Oh, ok, ono to pokračuje. Ono to pokračuje. Jo. Oh, ten skákající. Uf, oni jezdí na těch obrech, to jsem nevěděl. Wow. Ok, porazili jsme úplně easy peasy. Nice. Jsme dobří, jsme nějací moc dobří. To se mi líbí tohle. Cool, jdeme dál. Ty kráso, tenhle buff.
Tenhle ten hrdina je super. Tenhle hrdina je super. Pozor. A ne, já jsem unavený. Doprčic. Tak jo, tak jsme zničili další portál vpravo. Myslím, že je tam už jenom ten přístavní portál. Mám takový pocit, že ano, že už je tam jenom přístavní portál. Hele, já už můžu ukácet tohle. Super. 4, 5. 5 stromů můžu pokácet najednou. Ty kráso. To jsou věci, hele. Tak, teleportujeme se zpátky. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Co budeme dělat? Tak, naši hermítci tady. Tak já nevím, k čemu je tenhle parák, jako, že můžu postavit dalšího rytíře? Jako, k čemu je to dobrý, ty bláho? Sem. Upgradujeme dalšího rytíře. Když už nic. Máte prachy určitě, máte spousta prachů tady. Já musím upgradeovat ty další, to je moc prachů. Jo. Tu další zeď, to možná nestihneme, ještě. Už jsme docela daleko, ale... Stihneme to? Ten ta budova s tím katapultem je strašně daleko teďka. Jo, to nestihneme úplně opravit už, takže to dělat nebudu. Koupím si ale tady zápalnej parchant. Ano, děkovala. A možná si upgradeujem tohle, ano. Počkej, já jsem koupil ten zápalnej, ne? Nekoupil? Koupil. A oni proto nejdou, ale. Tihle dva proto mají jít? A nejdou. To je zrada. Spoura. Chopte se jich, pochopové. Tak, tady postavíme další zeď. A budeme se rozšiřovat dál a dál a dál. A tady další zeď a tady je portál. A tam jsme zničili další portál. Ježíš, to je krásný. Dobrá. To začíná být docela... Začíná se to vyvíjet relativně zajímavě. Ovšem, už na nás útočí ty skákající šmejdi, tak na ty musíme dávat bacha. Ideální jako... Ty pole, co s tím za mám asi dělat, ne? Uděláme si zlatý podlahy. Ideální... Oni by normálně nepřivezli ty zápalné šmejdy. To je hnus, ale jako... To je všechno, myslím, že ne? Ono pak v pozdějších fázích oni útočejí jako na dvakrát, téměř, respektive jakože zaútočejí a pak chviličku klid a pak zase pak najednou se tam objeví zbytek. Někde borci se zapomněli. Dobrá, tak stavte dál, stavte dál. No teď to vezou, teď to vezou, no to jsou teda... Dobrá. No, a já se jdu podívat teda asi napravo. Co tam teda je? Když postaví tu zeď, to bude trvat. Co tam teda je? Ještě můžeme zadat vykácet tohle. Doufám, že to nepřestane dělat tu zeď. On to asi přestane dělat tu zeď, ty vole. Co tak hloupí, že... tady jsme zničili ten portál. Hele, tady je tábor, jo? Proto jsem tam ten, jakoby, tak nějak řekněme... pohodě, nebo v klidu zničil. A ještě je tady jeden! No ne, ne, ještě jeden. Jaj. A tady už je, ale tenhle ten. OK, tady už je přístavní, dobrá. Takže ještě musíme zničit jeden. A teď to bude, teď se budeme hlavně rozšiřovat co nejrychleji, no. No, tady je problém, ale že zase, já se nemůžu rozšířit kolem. Nebo ono to možná půjde asi, ale i když ono to asi nebude už potřeba, tak spíš, to bude, to je ono, ono to nebude potřeba si rozšiřovat kolem. To bych řekl, že bude takový jako spíš
zásadnější důvod asi proč. To je po jednom, jo? To je skvělý. Po jednom stromu. Jej. Postavili jste aspoň tu zeď už. Hoši, hoši, je to hotovo? No krásný, jste šikulky. No, takže tohle, tady máme toho dost. Já bych teda jako opravdu si řekl, že jakmile to dobijeme, ve smyslu zničíme tady portál, přístavní postavíme loď, možná zničíme ty portály malý vlevo a necháme jenom ten skalní. Záleží, jak to stihneme v rámci jako zimy a podobných věcí, tak, že bychom se vydali na ostrov 1 a zničili a začali ničit skalní ty věci. Protože já si říkám, že vlastně zničením skalního portálu, jestli to furt takhle funguje, byste měli dostat zpátky Hermita, že jo, který ho vám unesli. Teď nevím upřímně, jestli to je v závislosti na tom, kde vám ho unesli. To znamená, jestliže mi ho unesli na ostrově 2, musím zničit skalní portál na ostrově 2 a pak mi to vrátí Hermita. A nebo jestli to je jedno, to znamená, Hermita mi sebrali na ostrově 2 a když zničím portál na ostrově 1, tak ho stejně tak dostanu zpátky. Mám nějaký pocit, že je to jedno, jaký portál zničíte. Uvidíme. Případně asi vyrazíme po tomhle ostrově zpátky na jedničku, vezmeme to hezky od jedničky a postupně to začneme čistit. On ty... Sorry stavaři. Už tam jdou. Hej, nechoď tam, blbče. Takhle přicházím já o lidi. Oh no, my jsme unavený. A teď tam jde ten druhý, protože ty dva... Ježíš, to je tak retardovaný, pardon, ale to je fakt... To je fakt nechutně retardovaný tohle. Jak oni tam furt chodějí. Jo, jakože... Oni mají zadaný příkaz, toho jednoho zabijou a ty další tam prostě jdou, protože toho prvního zabili. I když je noc už, tak tam stejně chodějí. Ale kdybyste jim ten příkaz zadali teďka v noci, tak oni tam nepůjdou, že jo? Tady je kladivo, vem to. Ty aspoň mi nesebrali to kladivo, to je jediný pozitivum. Jedno kladivo, ok, jedno sebrali. Ježíš Maria, občas tahle hra mě jako dokáže lehce nakrknout některýma mechanikama. Ono to možná ani nejde jako o tom, že jsou třeba, já nevím, špatný nebo nefunkční nebo jo, jakože rozbitý, ale spíš jako tím, jaký jsou, tak si říkám, že mě to trošku jako vždycky krká. Postavíme, budeme se rozšířovat. No, jo, no, teďka je to přesně ta epizoda, kterou bych asi měl natáčet teda mimo. Nebo nenatáčet takhle, spíš. Protože teď budu tady stát a budu stavět zdi. A pak kácet stromy a zase stavět zdi. Abychom se nikam rozhodli. Kam zmizel ten stavař? Teď tady stavil teďka zeď? Pff, ty vole, to je pracovní borálka. Přišel odskočit asi. Ještě není ani poledne, na oběd nárok nemá. Můžete mě nechat být s těma penězma, nechat si to chvilku u sebe, ale ty vole si já srandu, ne? Ach jo. Teď jenom doufám, že ten katapult, ta budova s tím katapultem bude tady hnedka u zdi, protože to je ideální. Hoši, jako trvá vám to strašně dlouho. Nechci vám do toho kecat, ale jako trvá vám to fakt zbytečně dlouho. Teď tady bude, no. Teď je tady, jenže já to upgradeu a zase nebude. Ne? Ach jo. Dobrá, takže to je zeď tady. S tím, že pak uděláme další zeď tady. A pak uděláme, jako možná je zbytečný se takhle zeď zazdí. Možná můžeme se šoupnout až sem, to vykácet tady. Tady je další portál teda, ten můžeme pak postavit. Lidi tady jsou. A
Jo, vykácet prvé, postavit až tady a ten dostavit potom. Tenhle portál budeme mít teda u sebe. Takže ho propojím, udělám vlastně tím, jak vystoupím na druhém konci, tak tam postavím další ten portál. Někde vlastně jakoby na druhé straně. Na levé straně úplně někde. Co půjde, co nejdál to půjde, řekněme tak. Tak, tahle zeď je postavená, ještě musíme vylepšit, ale zatím to necháme být takhle, to bude stačit. Já vezmu dva soudky, protože mám tolik peněz, že nevím co s nima. A pojďte sem hoši, budou z vás kopijníci. Teda z jednoho minimálně. Ty kopijníci jsou strašně dobrý proti těm skákajícím šmejdům, on je, tenhle ten druhej, myslím, že hodně je schopen je sejmout. Já nevím, jestli už budou skákat teďka sami o sobě, ale... Nebo jenom ve vlnách. Je luxus tohle, to se mi líbí. Je brutální tohle. OK, ale kombinace, ty král. Je brutus. A, tak. Pojďme kácet. Víte co, já postavím ten... Výborně. Já postavím ten druhý portál hnedka. Ne tenhle druhý tady vpravo, ale ten propojení s tímhle portálem. Protože teď se potřebuji přesouvat rychle zprava doleva, zleva doprava. Teď musíme vychytat někde nějaký místo. Já se moc daleko nedostanu, protože už ono to dlouho nevydrží to spojení. A máme dost velký území. Tady třeba. OK. Lepší to nebude. Tak, třeba tady. Já jsem to mohl vydržet až sem, jenže já už jsem pak neviděl, kde mám všechny ty. Kde mám volný místa takhle. No, není to nejlepší, no, co si budeme povídat, mohlo to být lepší, ale... Ale jako moc daleko už bych se s tím nedostal, on už třikrát to blikne a pak už vás to hodí zpátky. Nejlepší písnička celého soundtracku. Ah. Tři tady jsou zase. Třeba oni to sebrali, šmejdi. Já mám takový pocit, že sem furt posílám na sebe vraždu ty. No a teď tady můžu pokácet 20 stromů, tyhle, nebo kolik. Mně přijde, že jsem furt na sebevraždu posílám ty pitomí stavaře. Nevím, uvidíme. Tak, tady postavíme druhý. Budeme mít dva relativně vedle sebe a můžeme se pak rychle přesunout. Pak se můžeme rychle přesunout. Tak. Postavíme stavaře další. Verbujeme. Tam ten hermit mi asi dělá jako dodatečný ty, dodatečný rytíře. Oh. Co to je za zvuk? Já myslím, že zvuk útoku, ne? Jakože těch skákajících šmejdů. Mám takový pocit. Musíme co nejrychleji dostat ten portál na naše území. Asi tady koupím s dovolením... ...soudky. Jestli to budou nějaký větší útoky, tak... Ale peněz mám tolik, že teďka jako to je tragický. Abych to mohl furt dávat do banky, já mám takový pocit, že banka jako má co, jako vizuálně má kapacitu omezenou, jo. Teď už tam mám jako na max, víc mincí už se tam nezobrazuje v těch dveřích. Ale nevím jako jestli technicky za to, jestli jako má větší kapacitu, nebo jako nekonečnou kapacitu, jo, že... Tam... můžeme, jestli tam můžu prostě strkat peníze do aleluja.
Ty vole, ty skákající, OK. Ten zvuk je, znamená, že útočí skákající šmejdi. Jop, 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 jop. rozhodně. Wow, ale tahle moje obrana je maximálně úplně neskutečná. Postavte zeď. Kupte dva soudky. Dva soudky, tři soudky jsou už možná trošku jako overkill, si myslím. Dva soudky jsou v pohodě. Dva soudky jsou v pohodě. Tak. Tady se nám to hezky kácí všechno. Jaj, asi mi ty stavaře zabili, co? A tady, a to jsou další, co jdou. Asi mi je zabili, počkejte, já se podívám vlevo, jestli tady nějací nejsou. Napapáme se. Jestli tady chudáci nějací nejdou. Vypadá, že ne. Že daleko. OK. Tady se bude rozšířovat dobře, no. Tady je spousta volného místa, zdi tady jsou, jedna tamhle byla zeď, tady je druhá zeď, tady je třetí zeď, jsou jo, vedle sebe hnedka, tady je čtvrtá zeď, myslím, že kousek. No jasně, jsou hnedka vedle sebe, to je luxus prostě. To je krásný, že jo. Co víc si přát? A... Tady dáme... Další dva stromky. Potřebuji další stavaře. Stavaři nejsou stavaři. Vy máte rytíři všichni jako plný život? Okay. Potřebujeme koupit dva soudky. Výbušný, děkuji. A odfrčíme zpátky. My to necháme bejt. Že se unavený. Tady si třeba hodíme jednoho kopíníka. Tohle ne, to je portál nalevo. Tady vezmeme ten portál doprava. Bumtarata, bumtata, jsme tady a je to krásný, tady postavíme další zeď příští den a je to če, normálně, máme to zmáknutý. To by bylo, aby to nevyšlo tentokrát, co? Jsem to zakřik, sakra. Tak, už je tady, útok. To je snad vlna, ne, do prčic. Hej, to je vlna. Tvo, tak rychle po sobě vlí, si děláš sradu. Já bych chtěl mít toho. Ještě ráka. Tak to vem ještě třetí bombu, ale. Kamaráde. A to hlavně nevím, ale jestli jdou zprava nebo zleva. To byla jedna vlna. No jestli se tady nic dít nebude, tak jdem do portálu a... Dělej! Něco tady jde, a to může být normální vlna, do prčic. To uvidíme, jestli tady půjdou nějací... Jo, letěj, OK. A možná jdou z obou stran, co já vím, jestli tak to funguje, jestli to... No, rozhodně vlna jde odsaď, pač. Hází po mě ty. Oh no, se probourává. Oni tam jsou dva ještě v tom. A tady vzadu ještě další. Uf. Ty krásu, ale vydrželi jsme. No, to jste hodili brzo, tu bombu teda. Já jsem kupoval ještě. Ještě jednu jsem kupoval. Ty krásu, já nemám stavaře, ale vidíte to, já nemám stavaře vůbec. Já musím koupit víc stavařů. Já nevím, co s nima dělám. Musíme jít tam navrbovat lidi.
a verbovat lidi, zpátky stavět tu zeď, ježišmane. OK, zima. Fuck. Oh no no. Ty vogo, to jsem nečekal. To jsem nečekal, že bude tak rychle. Dobrá. Tak jo. Je to tady. Už je to tady. Pojďme to postavit postupně teda. Máme dva stavaře. Ty šli z toho katapultu? Jo, to šli ti z toho katapultu, okej. Okay. Hej, oni to ale neopravili tu zeď. Zdělej srandu. Ty z toho katapultu neopravili tu zeď, ale jdou stavit novou zeď. Wow. Dál. Teoreticky by neměl přijít útok, ne? Nebo minimálně něco slabýho, jako, ale... No, s tou obranou, co máme už teďka, tak jsme docela, jako, si myslím, relativně v pohodě. Dám tu druhou kamennou zeď a pak půjdu, pak si teleportuju. A musím naverbovat víc stavařů, protože tohle je katastrofa už. A vyberu asi, půjdu uložit prachy do banky a půjdu vybrat... A je, to je útok. Oh no, oni nestihnou udělat katapult. Oni nestihnou dojít s katapultem. Už ho tlačí, ty vole, ale já nemám zápalný. Oh, tak tohle je docela hnus, ale... Tohle mi nedost... Stavějte tu zeď! Z obou stran teda! Dělejte, dostavte to! Oh, ale ten katapult tu není. Ne, tady je ta budova s tím kopíníkem do prčic. Katapult! Hoši! Jdeme! Tlačíme! Ty byl skákající šmejdi, takže já musím jít trošku dál. Jako většinou oni nestihnou ani přeskočit, kolik těch šípů tam letí, jo, na ně, takže... No, oni nestihnou ani vyskočit, ok, dobrý. Ty mám nějaký pocit, bude pokračovat ještě útok, ne? To není všechno. Nebo to je všechno? To je asi všechno. Dobrá. Ne, já jdu stavaře koupit. Tři stavaře. Dobře, 4 stavaře, není problém. Lidí máme dost. Jo, bankéři dáme prachy. Vyberu, dám mu všechny prachy, co mám. Nebo většinu. Většinu, polovinu. Okay, dobře. A půjdeme doleva, no. Půjdeme se mrknout co vlevo. Každopádně, tahle epizoda už je dost dlouhá. Takže... Hele, farmaři ještě. To je dobře. Děkuju, farmařte. Takže to dneska zabalíme už. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Já se tady ještě napapám. Jdem pokračovat rozhodně dál. Pokud se vám líbilo, dejte like. Nebo napište komentář. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.